V severovýchodní části České republiky v malebné krajině Hlučínské pahorkatiny leží obec Píšť. Vesnice se nachází přímo u hranic s Polskou republikou a rozkládá se na zhruba 16 kilometrech čtverečních v průměrné nadmořské výšce 213 metrů nad mořem. Pozemky jsou zde převážně mírně svažité. Vlastní vesnice pak leží v údolí, jejímž středem protéká Píštský potok. Obec Píšť má svůj znak i prapor, jejichž autorem je Jan Tejkal. Heraldicky se skládají ze dvou základních symbolů. Prvním je dvojitý stříbrný kříž, který představuje rošt, na němž byl upálen svatý Vavřinec. Právě tomuto svatému je zasvěcen místní kostel. Druhý symbol, pět zlatých lilií, představuje erbovní znak pánů ze Zvole, jež byli majiteli hlučínského panství i obce Píšť v 16. století. Historie obce Píšť je velmi bohatá i proto, že vesnice patří mezi nejstarší obce na Opavsku. Archeologické nálezy z období mladší doby kamenné dokládají osídlení katastru obce již v letech 4500 až 2500 před naším letopočtem. První písemná zmínka o existenci Píště je pak až z roku 1228, kdy Přemysl Otakar I. daroval královským majestátem vesnici cisterciáckému klášteru na Velehradě. Vesnice pak v průběhu následujících let vystřídala několik majitelů, postupně vzkvétala, ale i její rozvoj byl poznamenán probíhajícími válkami. K Československé republice byla Píšť připojena rozhodnutím delimitační komise ze dne 14. března 1923 a o dva dny později pak byla oficiálně předána do České správy. Zlom pak přišel s druhou světovou válkou, kdy byla obec zabrána německým vojskem. Po ukončení tohoto válečného konfliktu se vesnice opět vrátila k tehdejší Československé republice. Dějiny obce Píšť jsou tedy velice bohaté a rozvoj samotné obce byl poznamenán jednotlivými historickými událostmi. Svou zajímavou historii má i dominanta obce, jíž je kostel svatého Vavřince. Tato jednoduchá barokní stavba byla postavena na náklady Bernarda Lichnovského v roce 1743, a to na místě původního dřevěného evangelického kostela, který v roce 1740 spolu s celou obcí vyhořel. Římskokatolický kostel svatého Vavřince má křížový půdorys s představenou čtverhranou věží se znakem Lichnovských. V interiéru kostela se dochovaly barokní sochy svatého Petra a Pavla a soubor pěti obrazů z roku 1784 od opavského malíře Ferdinanda Lichta. Nad hlavním oltářem pak zaujímá dominantní umístění takřka 300 let starý obraz Panny Marie Čenstochovské. A právě s tímto obrazem souvisí i současnost kostela svatého Vavřince, o níž se významnou měrou zasloužil tehdejší duchovní správce farnosti páter Marius Šenkovský. 23. května 2001 byly v Římě posvěceny papežem Janem Pavlem II. Korunky, jimiž byl pak 16. června téhož roku renovovaný obraz Panny Marie korunován. O rok později byl pak biskupem monsignorem Františkem Václavem Lobkovicem kostel svatého Vavřince ustanoven mariánským poutním místem. V roce 2002 byla přímo v areálu kostela vystavěna Lurdská jeskyně a venkovní křížová cesta. Jejíž jednotlivá zastavení jsou vytvořena z keramických reliéfů výtvarnice Kateřiny Pavlicové. Mariánské poutní místo v Píšti, které je zasvěceno modlitbám za mír a usmíření mezi národy, tak láká mnoho návštěvníků, kteří sem přijíždí z celého světa. Když jsem zde nastoupil před 9 lety, otec biskup František mě řekl, propaguj toto poutní místo, které je nově zřízeno. O to se snažím celých těchto 9 let, běží už 10. let, co jsem zde v Píšti, a
dosvědčují to i mnohé poutní zájezdy, které přijíždějí zde k nám do Píště. Ať je to autobus Konfederace politických vězňů České republiky nebo z ostatních farností celé vlastně naší vlasti. Přicházejí zde i různí poutníci z ciziny, z Německa, ze Španělska, přijali zde sestry ze Srí Lanky, také z Budapeště a zápis v poutní knize, která je umístěna pod kůrem u hlavního vchodu, toho jsou důkazem. Píšť to není jen kostel svatého Vavřince. V jeho sousedství na křižovatce ve středu obce nalezneme i významnou kulturní památku, jíž je osmihraná kaple svatého Jana Nepomuckého z konce 19. století. Interiér kaple pak ukrývá pískovcovou sochu tohoto svatého, která pochází z konce 18. století. Nedaleko této kaple před budovou obecního úřadu leží takzvaný bludný balvan, který svým složením patří zřejmě k produktům ledovcové činnosti a do Píště zabloudil až ze severské Skandinávie. Mezi zajímavosti obce patří i sluneční parkové hodiny, které se nacházejí v sousedství kostela svatého Vavřince. Byly postaveny v roce 2005 a v době svého vzniku patřily mezi největší sluneční hodiny tohoto provedení v Evropě. Dominantu hodin tvoří lilie a tak spolu se znakem a praporem připomínají dávnou historii obce. Další významnou dominantou Píště je od roku 1998 nová budova školy. Ovšem historie školství v Píšti sahá až k roku 1797, kdy v obci vznikla první farní škola s jednou učebnou, komorou a kuchyňkou. Nová školní budova byla postavena v roce 1838 a po připojení obce k Československé republice byla zřízena šestitřídní česká obecná škola. Následně pak v roce 1929 začala fungovat i škola měšťanská, která sloužila nejenom místním dětem, ale i žákům z Bělé, Závady a Vřesiny. V budovách bývalé školy se v současnosti nachází obecní úřad a dům s pečovatelskou službou. Nová školní budova byla slavnostně otevřena 30. srpna 1998. Kromě kmenových tříd v ní nalezneme tělocvičnu, školní hřiště, počítačovou učebnu, učebnu pro výtvarnou výchovu s keramickou pecí či školní družinu a školní kuchyň s jídelnou. I vybavení jednotlivých tříd je postupně modernizováno a tak ve většině z nich se nachází interaktivní tabule i další moderní pomůcky pro výuku. V roce 2014 pak byla modernizována i samotná budova školy, ve které došlo k výměně oken a zateplení fasády. A tak v současné době nabízí žákům i učitelům kvalitní zázemí pro výuku. Také budova mateřské školy prošla v letech 2009 až 2010 celkovou rekonstrukcí a spolu se zahradou nabízí kvalitní vzdělání pro děti předškolního věku. Přízemní prostory mateřské školy jsou pak pravidelně využívány maminkami s dětmi od nejútlejšího věku, které se scházejí v místním mateřském centru. Pro děti všech věkových kategorií jsou v Píšti pořádány nejrůznější akce, na kterých se podílí nejenom učitelé a obecní úřad, ale především samotní rodiče, kteří své aktivity koordinují v jednotlivých sdruženích rodičů a přátel školy, školky či v klubu maminek s nejmenšími dětmi. Děti se tak můžou rok co rok těšit na školní sportovní turnaje, zamykání a odemykání lesa, vánoční tvoření, maškarní plesy či oslavy dne dětí. Bohaté kulturní vyžití v Píšti není organizováno pouze pro děti. I pro ostatní generace jsou zde připravovány tradiční akce.
Tou nejznámější se stala každoroční srpnová pouť ke svatému Vavřinci, takzvaný Pížský odpust, který nabízí řadu atrakcí pro všechny generace a nezapomíná se ani na milovníky vážné a duchovní hudby. Chrám svatého Vavřince pravidelně v odpustovou sobotu i neděli zaplní melodie známých autorů, a to v rámci odpustového koncertu. Pížský odpust si nenechá každoročně ujít snad nikdo z místních, a nejenom za pouťovými atrakcemi, nočními karnevaly, odpustovým koncertem či veselicí, ale především za dobrou náladou, výborným pohoštěním a vyhlášenými pížskými svatebními koláči z místní soukromé pekárny přijíždějí návštěvníci z širokého okolí i ze zahraničí. Do povědomí návštěvníků Píště se dostal i podzimní Strassenfest neboli slavnost ulice, který již po několik let pravidelně začátkem září připravují obyvatele vybraných ulic v obci. Celou obec tak spolu s podzimní náladou provoní grilované dobroty, bramborové placky a bohatá nabídka domácích buchet či zákusků. Pro nejmenší návštěvníky jsou připraveny soutěže o hodnotné ceny a pro ty starší pak kulturní program a výborné pivo. Celé sobotní odpoledne, večer i noc pak provází především dobrá nálada, kterou si návštěvníci odnášejí i domů. Mezi pravidelné akce patří v Píšti i koncerty duchovní a vážné hudby v podání místních umělců, a to při příležitosti vánočních svátků či odpustu. Atmosféra kostela svatého Vavřince v Píšti láká ale i umělce ze všech koutů naší republiky, a tak si například 22. ledna roku 2011 v rámci slavnostního novoročního koncertu rozezněl kostel svatého Vavřince duchovní hudbou v podání českých a polských umělců. Tento výčet kulturních akcí ovšem není zdaleka celý. Pravidelně v Píšti jsou pořádány plesy, pivní slavnosti, podzimní vinobraní či hasičské a sportovní klání. V rámci obce působí několik spolků, mimo jiné je to spolek zahrádkářů, klub chovatelů, myslivecké sdružení Hůrky, základní organizace Českého svazu včelařů a mezi ty nejvýznamnější pak patří sbor dobrovolných hasičů. Historie Pížského hasičského sboru sahá až do roku 1911, kdy byl 26. února ustavující schůzí založen dobrovolný hasičský sbor v Píšti a v samém počátku čítal sbor 35 členů. V srpnu téhož roku bylo započato se stavbou nové hasičské zbrojnice z věží a od následujícího roku, kdy byla stavba dokončena, hasičský sbor úspěšně zasahoval u požárů. Činnost hasičského sboru byla rovněž ovlivněna probíhajícími světovými válkami. Po druhé světové válce se několikrát vystřídalo vedení hasičského sboru a v roce 1952 byl dobrovolný hasičský sbor v Píšti, tak jako ostatní hasičské sbory v tehdejší republice, začleněny pod Československý svaz požární ochrany. V průběhu let se měnilo i technické vybavení hasičského sboru a v roce 1961 při příležitosti 50. výročí založení hasičského sboru v Píšti se dočkala rekonstrukce i hasičská zbrojnice. V jubilejním roce 2000 čítala již členská základna 74 členů. 7. května 2011 pak v rámci svatofloriánského setkání hasičských praporů proběhla i oslava 100 let od založení hasičského sboru v Píšti. Současná činnost sboru dobrovolných hasičů a hasičské jednotky spočívá především v ochraně životů a majetku před požáry a jinými živelnými pohromami.
Sportovní družstvo hasičů se také pravidelně účastní soutěží v hasičském sportu, a to nejenom na domácí půdě v rámci noční a denní soutěže. Členové hasičského sboru nezapomínají ani na veřejnost, pro kterou pořádají každoročně několik pravidelných akcí. Obec Píšť ovšem nenabízí místním občanům a návštěvníkům jen duchovní a kulturní vyžití. Sportovní nadšence určitě uspokojí nejenom víceúčelové hřiště s umělým povrchem či hojně navštěvovaný minigolf, ale také místní 100-metrová střelnice. Právě zde se každoročně pořádá několik střeleckých soutěží. Nejznámější z nich je memoriál Bruno Junga, zakladatele této střelnice, který má své stále místo v kalendáři, a to začátkem května. Především v letních měsících si přijdou na své milovníci vody a koupání. Od roku 1963 zde funguje koupaliště se dvěma bazény, dětským hřištěm a především příjemným prostředím. Sportem, který patří mezi nejoblíbenější, a to nejenom v Píšti, je rozhodně fotbal, o čem svědčí i činnost místního fotbalového klubu TJ Slavia Píšť. Historie tohoto sportovního klubu sahá až do roku 1946. Fotbalové začátky zde byly velice těžké. Výstroj byla zakoupena z dobrovolných příspěvků jednotlivých hráčů a členů výboru. Největší problém byl pak se zajištěním vhodného pozemku ke zřízení fotbalového hřiště. Po zdlouhavém jednání se nakonec našla louka v části Píště na Pile. Po dosti velkých úpravách, které byly ukončeny v roce 1947, se mužstvo poprvé představilo svému obecenstvu. Toto hřiště sloužilo svému účelu až do roku 1953, kdy bylo vybudováno hřiště nové, a to přímo ve středu obce. Toto hřiště slouží svému účelu až dodnes a v průběhu let se dočkalo i ono řady úprav. Tou poslední byla rekonstrukce technického zázemí a šaten v roce 2011. I díky tomuto zásahu se na tomto hřišti konají mezinárodní fotbalové zápasy, ale především si zde na své přijdou místní fotbaloví nadšenci. Mladým sportem, který nalezl své zázemí v obci Píšť, je florbal. Od roku 2010 probíhá během jednoho prázdninového víkendu na víceúčelovém hřišti mezinárodní turnaj trojic ve florbale pod širým nebem, který si během krátké doby nalezl velkou řadu svých příznivců. Obec Píšť na Hlučínsku, to není jenom historie, kultura a sport, ale také nádherná příroda, kterou si v rámci bohaté sítě cyklostezek můžou vychutnat všichni milovníci této volnočasové aktivity. Severozápadně od obce Píšť pak leží národní přírodní památka Hranečník, kde každoročně hnízdí v početné kolonii volavky popelavé. Píšť je také místem, ve kterém žije řada tvořivých a šikovných lidí. Jedním z nich je malíř pan Gerhard Zuk, jehož inspirací je především hlučínská krajina a místní lidé. S jeho obrazy a kresbami se můžete setkat na mnoha místech Hlučínska. V roce 2014 se obec Píšť dočkala velmi vzácné události. 16. září se dožila významného životního jubilea 100 let obyvatelka obce paní Hedvika Lasáková. I přes svůj vysoký věk rozdávala oslavenkyně všem přítomným hostům svůj životní optimismus a dobrou náladu. No já bych jim přála taky život, jak já měla,
aby byli zdraví a mě, aby se dožili takového věku, jak já. Ať už tedy obdivujete krásnou přírodu či historické památky, jste milovníci sportu, dobrého jídla, nebo rádi navštěvujete různé kulturní akce, návštěva obce Píšť s 611 domy a necelými 2200 obyvateli vás rozhodně nesklame. A místní lidé vás přivítají s úsměvem a otevřeným srdcem.